sníte o něčem lepším, tak přestaňte snít. Dneska pro vás něco mám. Hledáte opravdu velkorysé rodinné sídlo? S rodinnými příslušníky si chcete být blízcí, ale zase ne až tak moc? Klid a příroda je pro vás důležitá? Jeden vchod vám nestačí? Tentokrát mám pro vás dokonce vchody dva. Jmenuji se Anneli Herz a dneska mám pro vás opravdu výjimečný dvougenerační dům, který je hezky vymyšlené a hlavně stojí na lukrativním pozemku, hned kousíček od Průhonického parku. A těch na trhu opravdu moc není. Tak běžte se podívat dovnitř a já si zatím užiju velkorysou zahradu. Tento dům má toho opravdu mnoho co nabídnout a je tu ještě prostor pro vaši fantazii. Tak se přijďte podívat, budu se na vás těšit. Hele, a já tam viděla ještě další dveře. Kolik těch dveří tady vlastně je? 4? No, to je boží.